Dobrý den, jsem rád znovu na Vegan Festu, skoro každý rok. Je to tady vždycky velice příjemné a zajímavý program na poměrně celou dobu, ale málo kdy mám dostatek času se na to celé podívat, ale vždycky to je krásně poskládané, je to taková dobrá propagace navenek, kdy se ukážou věci od jídla přes sport až po různá odborná témata nebo o zajímavosti. Já jsem si v podstatě připravil takovou zajímavost. Dělal jsem tady asi před 3 roky už přednášku o vegetariánství, o dějinách vegetariánství a veganství. Teď jsem to zaměřil na takové trošičku extra záležitosti a na věci, které člověk třeba neví, že se děli, nebo si myslí, že se neděli a oni se děli. A ukážu i trošičku, že to vegetariánství a veganství často v těch dějinách chodilo kolem nás, že to je hodně zajímavá záležitost s velmi dlouhou tradicí i v Česku. A taky trošku ukážu, že to, že se člověk něco učí o literatuře nebo o historii, ještě neznamená, že narazí na to, že ti lidi byli vegetariáni nebo vegani, že vám to vlastně nikdo neřekne, byť se to stále objevuje i v těch textech, které vám ve škole dávají jako doporučenou četbu a podobně, ale málo kdo si to nějak zpětně uvědomí nebo si to ani nepamatuje. Takže nejdřív takový úvod na tu definici toho moderního vegetariánství. To se objevilo ve 40. letech 19. století, kdy především v Británii po vzniku vegetariánské společnosti ta definice byla poměrně jednoznačná. Veganství je záležitost pozdější, byť se v historii objevovalo, ale to slovo jako takové je poměrně pozdější. Často se využívalo jiné označení, striktní vegetariáni, přísní vegetariáni, anebo jak uvidíme v podstatě jenom vegetariáni. Ostatně už se Rakouska-Uherska z definice vegetariánství z pravidel pravopisu, které vydalo CK Ministerstvo kultu a schválilo k vydání, tak vegetarián je požívatel stravy rostlinné. Poměrně jednoznačná definice, je to v podstatě vegan, nic složitého s tím není. V odborné literatuře, v českém pravopise už se to objevilo v 19. století bez problému. Vegetariánské organizace jako takové začaly fungovat někdy v 80. letech 19. století. Uvidíme první vegetariánské restaurace, kdy vznikly, uvidíme prodejny vegetariánské a těch hybatelů vegetariánství, o kterých budu taky hovořit, bylo poměrně dost. A v podstatě už někdy z druhé poloviny, začátku druhé poloviny 19. století to u nás bylo velice, velice rozšířené a v podstatě v obecném povědomí, což vám ukážu potom třeba na dobovém tisku, na posměšných článcích nebo naopak na zajímavostech, které podporují tu myšlenku, že to vegetariánství a veganství je v podstatě správné a že se tomu věnovalo spousta lidí. V podstatě, když se na to zamyslíte, kolik z vás mělo v rámci povinné nebo doporučené četby na základce něco od Karla Čapka? Otázka do publika. Kdo četl Dášenku? Kdo četl Dášenku? Dášenku, čili Život štěněte. A všimli jste si tam vegetariánství v té knižce? Nebo říkal vám to někdo ve škole? Ptali jste se, a paní učitelko, co to jsou ty vegetariáni? Ono to tam je výslovně napsané. Jo, když si přečtete tady v pohádce o Foxovi, Foxík, který byl v nebi jako anděl, tak tam se jasně říká, co v tom nebi, co v tom ráji dostával žrát. No, smetanu a syrečky. Maso ne, protože andělé jsou vegetariáni. To je logická záležitost. Ptal se někdo na to ve škole, nebo napadlo to, nebo to z toho vyškrtli, já nevím, tohle to je původní vydání, je možné, že to z toho potom trošičku uhladili, aby se to neobjevilo, aby se děti neptali, protože když se děti ptají, tak většinou se ptají poměrně k věci a paní učitelku to rozhodí. Vidíte, že tam naráží poměrně často. Jestli jste se učili o Nerudovi, měli jste v rámci povinné četby jeho eseje, tak tam je několik věcí o vegetariánství. Tady je dobový fejeton, není úplně takový posměšný, je to o tom, že v Praze začaly fungovat vegetariánské hnutí a je to tam popsáno proč, jak. Samozřejmě ten závěr je takový, že to je trošičku jako moc, ale je to docela zajímavé, z roku 1876 od Jana Nerudy. Najdete to i v tom výběru. Je to po mně zajímavé čtení. Četli jste něco od Svatopluka Čecha na základce, výlety pana Broučka? Tam je taky pěkná pasáž, ono to je docela zajímavé, pan Brouček je takový maloměšťák, v téhleté knize se výrazně
upraví alkoholem na vikárce a při cestě domů se mu podaří, že se nějakým způsobem dostane na měsíc. On je to takový zvláštní člověk, na měsíci žijí ještě zvláštnější měsičňané, kteří samozřejmě jsou velice nepraktičtí, je to takový protipol k němu, ale ve výsledku je to ukázka toho, že jsou taky divní. No a záležitost toho, na kterou on tam narazí, protože v kapse, co ještě z té hospody má, jsou nějaké uzenky, které tam měl a už mu začíná mít hlad a přemýšlí, co tam bude jíst. A oni mu říkají, že mu stačí vůně z různých rostlin a rosa, což tam samozřejmě protestuje. Kořínky, těmi živili se lidé ústevníci za starých časů. A polikat rosu jako rosničky, pane na nebesích. A což vy pozemšťané neživíte se bylinami? Leda blázniví vegetariáni. My ostatní rozumní lidé jíme maso. Maso, zděsil se Blankitný. Což se tak lekáte, snad nemyslíte, že lidské maso? Jíme jen maso z kopců, telat. Hrozné, vy tedy bez lítosti vraždíte, trháte, hltáte živé tvory boží, kteří s vámi obývají zemi? Děláte ze svých těl živé hroby? Je-li možné, aby vesmír snášel v luně svém planetu potřísněnou kanibalismem tak ohavným? A tohle je tedy zabité zvíře? Doložil s posuňkem hrůzy a ošklivosti, ukazuje nohou na zbytek párku, jejíž brouček prve leknutím na podlahu upustil. Zvíře zasmál se zuřivě pozemšťan. Je to prostě maso prasečí, rozsekané nadrobno, nabité do čistě vypraného střeva, které nedomluvil. Blankitný sklesl ve mdlobách na podlahu. O Masarykovi jste se určitě učili. Řekl vám, že byl vegetarián? Asi ne. Neřekli. Najdete to třeba v životopise od Herbena, takový dvorní životopisec Masaryka, který tam popisuje, že se na krátkou dobu pod vlivem Tolstého stal vegetariánem. Když se tím zabýváte podrobněji, tak najdete ještě zajímavější články o tom, že on se tomu věnoval už ve Vídni v době, kdy tam působil. Chodil i do vegetariánské restaurace, je to poměrně zajímavá záležitost a ukazuje to právě to, že kolem těch lidí, historických osobností chodíte, ale v podstatě buď vás to nenapadne, nebo se to nedozvíte. No, když si sáhnete do toho výběru takových těch slavných vegetariánů od Pythagora přes Tolstého, přes Nikolu Teslu, přes Gandhiho, všechny tyhle ty osobnosti, tak většinu z nich naprosto člověk zná jako poměrně významné osobnosti světových dějin, literatury, politiky, kultury, umění, ale nenarazíte na to. U Masaryka je to třeba poměrně velké překvapení pro mě před lety, když jsem si to v tom životopise přečetl, jakým způsobem se o to zajímal, jak to chvíli zkoušel, jak u toho chvíli i vydržel. Když byl u Tolstého podruhé, tak tam si Tolstého osobní lékař poznamená, že by chtěl být vegetariánem, ale že to vysvětloval tím, že je to nepraktické, jak pobývá v těch různých rodinách, že by to pro ně bylo poměrně komplikované, takže je to taková záležitost spíše složitá pro něj. Když zabrousíme do té literatury, tak kromě Tolstého bývá zmiňován i Franz Kafka, o kterém mám samostatnou přednášku, tak jenom vám ukážu takovou fotku, nevím, jestli jste ji někdy viděli, je tam takhle s pejskem. Viděli jste ji někdy? Ona se většinou objevuje oříznutá. Ona je tam takhle. Jo, oni vám to neukážou. By vás napadlo, že se třeba nějak zajímá o ty zvířata. To by člověka nenapadlo. On je vždycky prezentován jako takový ten depresivní spisovatel, co píše nějakou divnou literaturu a je fakt zvláštní, mezi lidma se moc jako nesnese a podobně. Takže potom vás překvapí, že byl vlastně dlouholetým vegetariánem, nejen vegetariánem, v podstatě skoro veganem a hlavně velkým propagátorem vegetariánství. On to propagoval všude kolem sebe, co se snažil. Ona v podstatě i tahle ta fotka je výřez tady z té méně kvalitní. Tu vám taky neukážou, protože tam byste pak zjistili, že na fotce vedle něj je nejenom pejsek, ale i jedna jeho z milenek četných. A to taky nezapadá do toho modelu, jak je prezentován v té literatuře. A právě ty své různé přítelkyně, milenky a kamarádky se snažil velice vehementně konvertovat k vegetariánství, což se mu částečně dařilo, částečně samozřejmě vůbec ne. Kupoval jim odbornou literaturu, psal jim poměrně expresivní záležitosti o hnití masa při konzumaci a podobně, proč by neměli maso jíst. Doporučoval, že rozhodně nutně musí jít do vegetariánské restaurace, protože všude jinde budou mít jenom nezdravá jídla. O tom, že bez masa strava funguje v podstatě jako všelék téměř na všechno a velice vtipně to popisoval. Je to hodně zajímavé, mám tady i knížku o tom, přímo kde jsou citace z jeho z deníku nebo z dopisu. Víme, že navštěvoval prakticky skoro všechny vegetariánské restaurace v dostupném okruhu střední Evropy.
a že při svých léčebných cestách navštěvoval pak prakticky jenom vegetariánská sanatoria podle výběru zrovna dobových reklam, které vycházely v tom daném roce v vegetariánských časopisech, které odebíral. Takže zase vám to ukáže takový jiný přístup. Zajímal se o sport, zajímal se o zdravý životní styl, podporoval propagační kampaň proti očkování a podobné další záležitosti, které samozřejmě se nikde jinde nedozvíte, než když potom vyloženě podrobně velice pátráte. Takže výsledek je, že vám z toho oříznou jenom takhle obrázek, aby tam vypadal jako takový smutný kluk a ne, že byl takhle veselý. A ta paní možná veselější jak on. Rozhodně zajímavé se do toho podívat, je to vždycky takové poměrně zajímavé, vtipné, osvěžující zjistit, že to bylo nejenom tak, že by se třeba o to ti lidi zajímali z nějakého zdravotního důvodu, ale že to byla opravdu etická záležitost proti jedení tomu těch zvířat, že byli třeba zapojeni i proti pokusům na zvířatech, že se zajímali o velice výrazně o antivivisekční hnutí proti vivisekci, které tehdy bylo velice úspěšné a velice razantní. To byly obrovské protesty například v Británii proti některým typům vivisekce. Velice často se tam šířila literatura o tom a ten zájem i v obecné populaci bylo to jako velký. Takže to bylo pěkné. Samozřejmě, pokud jsou vegetariáni, tak musí mít kolem sebe nějaký servis, jídlo, nejenom, že si vaří, ale musí na to mít i nějaké příručky, takže vycházely vegetariánské kuchařky. Jedna z prvních, tady máte přehled, co všechno jste v ní mohli najít, kolik stála. Nechtě maso sebedražší, žádná drahota více, je to propagované během první světové války, takže samozřejmě ideální příležitost, protože masa mnoho nebylo, byl přídělový systém, takže díky tomu jste si mohli uvařit. Takže zájem o to byl veliký nejenom z okruhu vegetariánů, ale obecné populace, protože najednou některé produkty na trhu vůbec nebyly a spousta lidí tehdy nebyla zvyklá jiným způsobem vařit, protože to bylo takové období od konce 19. století do první světové války, hospodářského vzestupu, finančního vzestupu, poměrně, řekněme, luxusnějšího života, než byl v tom 19. století. Takže najednou ten výpadek toho zásobování těch záležitostí vedl k tomu, že i ta běžná populace se zajímala o tyhle témata, stoupil i odběr tehdejších vegetariánských časopisů. Je tam zajímavé, nevím, jestli by vás to napadlo, takže se ptát nebudu, protože ta odpověď asi vám, když to nebudete vědět, nepřijde na mysl. Ale v podstatě první člověk, který chtěl, aby vyšla v Čechách vegetariánská kuchařka, už někdy v roce 1870, byl zakladatel Sokola Miroslav Tyrš. Ten vegetariánství využíval i jako léčbu, velice narážel ve svém okruhu, v pamětech potom na něj. Je to zmiňováno, že samozřejmě jeho vegetariánská propaganda v kruhu pivomilných sokolů těžce narážela, protože se mu to nedařilo. Samozřejmě to tehdy bylo spojené s abstinenstvím a to nejedení masa bylo tehdy opravdu buřičské a rebelské. No a on, když se vrátil z jednoho z těch sanatorií, tak jeho plánem bylo, že by v Česku konečně měla být česká vegetariánská kuchařka, protože tady byly dostupné jenom německé, což samozřejmě v tom tehdejším pnutí národnostním nebylo zrovna žádoucí. U pražských knihkupců nebyl problém objednat knihy z Německa, z Rakouska, běžně se tam ty vegetariánské prodávaly, ale přece jenom mít nějakou vlastní by bylo fajn. Naštěstí se to později podařilo, ale bohužel ne teda z jeho popudu, ale až skoro 40 let později, kdy vyšla první někdy v roce 1908. Takže to zpoždění tam bylo velké a zase vidíme poměrně zajímavou osobnost, o které to většina lidí nevěděla, že se tomu vegetariánství věnoval, že ho ještě chtěl tímhle způsobem propagovat. Tehdy to bylo poměrně reálné, ale ta knížka pak z nějakého důvodu nevyšla. Myslím si, že možná i z toho důvodu, že on potom zemřel nebo spáchal sebevraždu, což se dodnes úplně přesně neví. Ale byl jeden z prvních, který doporučoval, že by mohla ta knížka vyjít. No a samozřejmě, pokud se něco vaří, tak se objevují i produkty vyloženě pro vegetariány. Tady máme třeba příklad rostlinného masa. Rostlinná pečeně z nejlepších tuzemských i cizozemských rostlinných výživin. Instantní směs prodávaná v tehdejších e-shopech, čili poštou doručovaných katalogových zásilkách. Ale fungovalo to samozřejmě podobně jako dneska. Takže a nahoře vidíte, že už 30 let v prodeji, což je poměrně zajímavé a ukazuje to, že ta reklama je někdy ze 20. let, takže ten prodejce nebo výrobce už začal někdy koncem 19. století. V tom je to pěkné vidět, jak to tehdy fungovalo. No a samozřejmě, pokud ti vegetariáni jsou, tak se potřebují nějakým způsobem sdružovat, čili vznikaly vegetariánské organizace,
No a pokud se združují v nějakém klubu, tak to samozřejmě není úplně tak jako ideální řešení toho, když se chtějí združovat s někým dalším, obvykle opačného pohlaví. Čili bylo samozřejmě potřeba se nějakým způsobem seznamovat, aby to zapadalo trošku do toho myšlenkového konceptu. Tenhle ten maso to asi nebude zrovna, když to maso jíst nechtějí, tak to potom poměrně jako koliduje. Takže jak to asi mohlo fungovat? No podobně jako dneska, to není nějaká jako složitá záležitost. Ale dávali jste si někdy někdo inzerát na nějakou seznamku? Otázka do publika, nestýďte se, já nemyslím teďka, že jedu do Brna, nemáte někdo přespání, k tomu vysmátej smajlíka, případně nějaká zajímavá cesta zpátky, nebo tak něco. Myslím normální seznamku, využití, prostě zařadit si nějakou skupinu. Poměrně běžná záležitost. Tehdy samozřejmě to probíhalo taky, ale ne na internetu, že jo, dneska taky asi nikdo do novin moc to nedává, to už by bylo takový trošku zvláštní, byste hledali spíš starší, ale tehdejší inzeráty se objevovaly. Tady třeba mladý úředník za příčinou pozdějšího sňatku by se rád seznámil se slečnou, 20 až 24 let, která by též tomuto způsobu života přála. Laskavé nabídky, též pánů rodičů, protože tehdy to samozřejmě vyřizovala maminka s tatínkem, že se nebude paní seznamovat sama, že jo. Pod značkou příroda do administrace tohoto listu. Jiný podobný nárok, 20 až 24 let, ta dokonce musí umět obě řeči zemské, čili češtinu i němčinu, poměrně náročný pán, co možno vegetářku, hudebně vzdělanou, ještě navíc, asi to je nějaký virtuos, s nějakým jměním, ale zase to nabízí 29-letý velkoobchodník, přítel přírody. Poměrně zajímavé. Abych to trochu vyvážil, tak jsem hledal inzeráty vegetariánek, které hledají někoho, aby to nebyly jen chlapi. Ty se objevily až později v rámci probíhající emancipace, takže tady třeba v roce 1924. Seznámila bych se za účelem sňatku s asi 30-letým mužem, vegetariánem, který se též zajímá o ideje metapsychické. Laskavé odpovědi pod značkou zaslat do redakce. Jiný inzerát, tam jde o charakterní dívku, která je bez vyznání, je to z časopisu Volná myšlenka ateistického sdružení, které řešilo otázky takové ty nenáboženské, takže to bude trošku volnomyšlenkářka, to by mohlo být zajímavé seznámení. Ráda by se seznámila k přátelské korespondenci s řádným mužem těchže vlastností, nekuřákem v stáří kolem 30 let, značka Soulad duší. Zajímavé. Pak jsem našel jeden hodně bizarní inzerát, ten byl citovaný v novinách jako taková už trošku extrémní záležitost z Německa. Uvidíte proč. Chci se oženit s panou odkojenou mateřským mlékem. List vegetariánský německý vegetarische Warte přinesl velmi zajímavý inzerát, v němž stoupenec z reformovaného života hodlá sobě udělat známost. Jeho vyvolená má být panou ve věku od 17 do 22 let, rasy arijsko-germánské, vidíme, že už přituhuje. Nemůže být nějaká míšenka samozřejmě nebo hnědovlasá. Dcera z dobré rodiny, která byla kojena u mateřského prsu, která je vyznáčkou kultury na hosti a jež nosí nemoderní sukně. To už je poměrně bizarní jako požadavek. Nemoderní sukně začátkem 20. století. Všechny uchazečky o přízeň tohoto jistě divného patrona mají poslati tři velké fotografie celé postavy, ovšem nahé, udělané z anfasu, profilu i zezadu, s důkladným popisem dosavadního života. Přísná diskrétnost je ovšem zaručena. Nevím, jestli se pán seznámil, ale ukazuje to trošičku na záležitosti, které potom ještě tam uvidím na konci, takové ty, které se zmiňují vegetariánství a období nacismu, jakým způsobem to tehdy probíhalo. Tady vidíte, že pán byl poměrně striktní ve svých požadavcích. Aby jsme ukázali nějaké tehdejší obchody. Samozřejmě, jak jsem říkal, jako e-shop nefungovaly, ale fungovaly i jako zásilkový obchod, takže měli katalog. Z toho katalogu jste si mohli objednat. Ta pošta fungovala rychleji jak dneska, což bylo docela zajímavé. Konkrétně Kafka zmiňovaný, když se svolávali, že půjdou večer na pivo, tak si ráno poslali dopis, odpoledne ho pošťák přinesl. To byste dneska zkusili, tak půjdete za 3 dny a nesejdete se, protože byste byli na úplně jiném místě a každý v jiném čase. Takže to by nešlo. Ale obchod vegetářské potřeby fungoval v Praze, fungoval někdy od 90. let 19. století a působil až někdy do konce 40. let, když zemřel jeho provozovatel pan Krofta, to je ten pán knírací na obrázku.
Sehnali jste tam v podstatě podobné věci jako dneska, včetně různého vybavení, až na to, že nebylo vesměs tehdy ještě elektrické, později už jo, ale takže třeba odšťavňovače jste měli na kličku, no ale ty se dneska prodávají zase, takže to není takový rozdíl. Jinak tam byly i ty záležitosti, ten výrobek, to instantní maso v krabici, jak jsem vám ukazoval, ten byl právě přímo z tohoto obchodu od pana Crofty. Dováželi i z celého světa. Jednou měli takový komplikovaný problém, dovezli nějaké vegetariánské uzeniny z Berlína a uzeniny nezapadaly do celních tabulek, protože to nebylo maso, ale zároveň to bylo označené jako uzenina, tak nikdo nevěděl, jakým způsobem zařadit. Leželo to na celnici asi týden, než se úředníci dohodli, že to pustí dál do obchodu a byl to poměrně problém. Jinak samozřejmě nabídka byla tehdy poměrně široká, protože ještě tehdy fungoval po světě koloniální obchod. Rakousko-Uhersko bylo zásobeno z celého světa, takže i poměrně zajímavé zážitosti se tam objevovaly, včetně rostlinných másel, kokosových nebo z palmového tuku a podobně. Takže tehdy jste v podstatě mohli nakoupit skoro podobně. Kdybyste se náhodou ocitli v čase trošičku dozadu, tak doporučuji obchod vegetářské potřeby. Než se trochu zpamatujete a zjistíte, jak se dostat zpátky domů, tak neumřete hlady. Jinak samozřejmě by to mohl být trochu problém, jak v běžném trhu, tak v běžných restauracích. Ale o restauracích budu ještě mluvit, takže vám potom ukážu, jak to tam v nich vypadalo. No, ukážu vám to rovnou. První vegetariánská restaurace byla někdy v roce 1891 ve Varnsdorfu. Poměrně krátce poté byla otevřena koncem 90. let 19. století v Praze. A tady jídelní lístek tehdejší, takže vidíte, že jste si mohli dát bramborovou polévku za 50 haléřů, možná už tehdy. Špenát s placičkou za 3 koruny, kedlubny s hráškem, zajímavá kombinace, flíčky s houbami, zadělávaný květák s rýží, lusky s máslem, čočku a tak dále, až po kompoty a různé saláty, které se samozřejmě obměňovaly podle dobové nabídky. Bylo to pochopitelně nekuřácké a to byla tehdy poměrně progresivní zážitost, protože jinak všechny hospody, restaurace byly totálně zahulený, takže samozřejmě pokud tomu někdo nehověl, tak chodil do vegetariánské restaurace i právě z tohohle toho důvodu. Takže ten zájem o ty jídelny, kdekoliv se objevily, byl veliký a chodili tam lidi třeba na doporučení lékaře, chodili tam i lidi právě, kteří neměli rádi, že nasmrádnou tím tabákem, protože jinde se hulilo o 106 všude. Takhle to tam vevnitř vypadalo. Jmenovalo se to první pražská vegetariánská jídelna a dámská kavárna. To byl další dobrý nápad, protože dámy tehdy, pokud šly někde, tak asi ne do hospody, do baru, taky se moc nechodilo, tam chodili samozřejmě dámy, ale určitého jiného zaměření a jiné profese, ale nebylo kam jít. Jo? Když by šli běžně do hospody, tak tam budou obtěžovaný, což se může stát i dneska, čili měli tam i speciální dámskou kavárnu bokem, kam mohli dámy chodit povídat, číst si odbornou literaturu vegetářského směru a být tam v klidu, což bylo dobré, protože těch bylo poměrně hodně, které chtěli někam vyrazit s někým, s kamarádkama a podobně, ale nebylo tehdy kam, takže to byl poměrně dobrý nápad využít tu inspiraci třeba ze zahraničí, že to bylo tímhle způsobem zaměřené. Jinak samozřejmě jídelna byla i sídlem prvního vegetariánského spolku. Vznik jídelny podpořil Salomon z Friedbergu, takový největší průkopník vegetariánství, o kterém ještě budu mluvit. Tady je dobová reklama na vegetariánskou jídelnu a dámskou kavárnu. Ranní káva za 10 krejcarů. Nápoje lihu prosté, vína ovocná, limonády, přírodní kyselka a podobně. Mléko sladké, kyselé, káva, čokoláda, kakao. Všechny zajímavosti. Poučná četba, zábavná četba. Byli schopni upravit i jídelníček osobám s různými zdravotními záležitostmi. Měli vyživné ranní polévky, docela zajímavá záležitost. Máte ráno hlad, půjdete na polévku. Otevřeno do 9:30 večer, takže poměrně dlouho a žádné zpropitné. To byla taky tehdejší taková novinka vegetariánských restaurací, že tím v podstatě uplácíte číšníky, takže ty by měly mít tu mzdu adekvátní, ne že ten majitel drží na minimální mzdě jako dneska a zbytek mají na dýškách. To samozřejmě si uvědomili, tehdy fungovalo to úplně stejně. Takže cíl byl, že by tam měli dostávat to dýško, že byste měli mít tu adekvátní cenu, oni by měli mít adekvátní odměnu za tu práci. Takže tam jste mohli vyrazit taky. Postupně v Praze těch restaurací vzniklo poměrně dost, takže ta nabídka byla veliká, byl různý výběr různého zaměření. A bylo to poměrně populární právě i mezi běžnou populací, protože to bylo zase trošičku jiné. Takže když někdo chtěl nějak zajímavě povečeřet nebo poobědvat, tak vyrazil tam.
Některé fungovaly velice dlouho. Tady vidíte jídelní lístek z vegetariánské restaurace pana Emanuela Voňky. To byl takový průkopník vegetariánských restaurací. Postupně jich měl až 6 v Praze. V podstatě řetězec, vedli to jeho děti. A je to ještě z roku 1948, ještě těsně předtím, než jim to sebrali. Tady zase vidíte různý jiný výběr, co jste si mohli dát. Špenátový mozeček s knedlíkem, karotka s knedlíkem, špenát na oleji, vegetářský řízek se zelím, s bramborem nebo se špenátem nebo s bramborovým salátem, podle toho, co vám chutná, jak byste si mohli vybrat. Je to poválečné období, takže tady ještě vidíte, kolik jste museli využít lístků potravinových na maso a na mouku, pardon, na maso. Na mouku a na tuky. Měli výběr salátů, různých nápojů. Samozřejmě to bylo abstinentní. Tehdejší vegetariánská restaurace nikdy nebyla s alkoholem, protože to bylo spojené s tím, že to prostě otravuje tělo, způsobuje společenské problémy, což samozřejmě byla pravda, je to pravda doteďka, ale už to je trošičku oddělená záležitost, takže dneska to není v takovém úplném souladu. Ale vybrat byste si tam asi možná mohli. Vesměs měli i poměrně širokou veganskou nabídku, protože těch tehdejších veganů bylo taky poměrně dost. Tady je fotka ještě někdy z konce 50. let, kdy ještě ta vegetariánská jídelna fungovala. To už byla sice znárodněná, ale pořád fungovala pod stejným názvem, říkali ji vegetárka. Byla tam až do konce 80. let, do začátku 90. let, takže když byste se bavili s někým starším, třeba s mojí babičkou, tak to vám řekne, že tam chodili někdy na obědy. Takže se dozvíte, co tam bylo k jídlu. V podstatě z toho byla taková dietní jídelna. Nebyla už vegetariánská, údajně tam jívali třeba i ryby a podobně, ale pořád to jelo takovým tím zdravotním směrem, byť to teda původním majitelům sebrali, ale protože to byl populární podnik a protože nikde jinde žádná jiná taková zdravotně zaměřená, řekněme, tehdejší mluvou jídelna nebyla, tak to zůstalo otevřené. Tady vidíte fotku z té Celetné ulice někdy z roku 58. No, a protože jsme v Brně, tak jsem hledal, kde byly vegetariánské jídelny v Brně, takže tady vidíme v Oravské ulici číslo 8 byla vegetariánská jídelna s chutnými obědy a večeřemi. To je z inzertní stránky nějakých novin z roku 1914. Většinou je zajímavé si to přečíst, ty reklamy jsou často zajímavě vtipné s různými souvislostmi tehdejšími podvodnými nabídkami na pilulky na přibírání na váze, což bylo populárnější než hubnutí, na bujný vous, dlouhý vlas a podobné zážitosti. Tady třeba vidíte, že vám zdarma pošlou vzorky a obrázkový ceník gumových specialit, spolehlivých prostředků všeho druhu pro pány a podobně. A když už máte speciality, tak potřebujete tabletky na sílu a svěžest. Jiná vegetariánská jídelna v Dominikánské ulici, tady byla jedna z prvních, tady byla taky otevřena někdy hnedka v roce 1902-1903, takže i Brno mělo poměrně velkou vegetariánskou tradici a těch jídelen tady bylo postupně poměrně dost, než samozřejmě to zase upadlo s válkou a s komunismem, kdy v podstatě vymizeli a už jste je nesehnali a neměli byste kam zajít. Kdybyste putovali v čase, doporučuji začátek 20. století nebo 30. léta. V těch jiných byste se trefili do blbých období, nejen pro vegetariány, ale obecně, takže to neskoušejte, pokud byste si mohli vybrat. Tak, teď se dostaneme k pár osobnostem, které měly na svědomí jak propagaci vegetariánství, tak vznik třeba té vegetariánské jídelny, té první pražské, on to podpořil i finančně, velice usiloval jeho spolek vegetariánský o to, byl vegetariánem od roku 1860, původním zaměřením polní maršál rakouské armády, jinak malíř a spisovatel. Od roku 1860 se začal zajímat o vegetariánství, o ochranu zvířat. Byl to velký bojovník proti pokusům na zvířatech, napsal o tom také zajímavou brožuru. Mám tady jeho nové vydání knihy o vegetariánství, kde v podstatě shrnuje všechny ty zásadní body toho, proč by se nemělo jíst maso a proč vegetariánství, zejména z toho etického hlediska, je důležité a proč by se o to lidi měli zajímat. Podpořil vznik toho vegetariánského spolku, založil nebo se snažil nějakým způsobem podpořit vznik té vegetariánské jídelny, vydával časopis vegetariánský tehdejší, takže ten dopad tam byl hodně veliký, on navíc byl tehdy velmi významná osobnost, jak z oblasti té kultury, umění, byl taky velký vlastenec, takže měl poměrně
velký značný ohlas mezi populací, takže tehdejších členů bylo dost, dělali různé výlety do přírody, dělali přednášky v té vegetariánské restauraci, takovou tu klasickou propagandu navenek i pro členy, takže nic zase neobvyklého, výrazně odlišného od nás. Zároveň to byl propagátor přírodního stylu života, což vysvětluje ta fotografie, kde je bosý, za což je tehdy popotahovali policisté, když se šli projít bosí do stromovky, tak na ně lidi volali četníky, že pobuřují. Zároveň to trošku shrnuje takový ten přístup k tomu veganství, který v podstatě se zabývá tím i v té své knize z roku 1884, kdy dovozují, že samozřejmě bez toho zabíjení je to možné brát do důsledku, že to problém není, samozřejmě to v tehdejší době poměrně komplikované. Nicméně ti radikálnější tehdy chodili bosy, protože to vyřešilo samozřejmě záležitosti s kůží a s podobnými materiály, které tehdy ještě neměly výrazných náhražek, kromě snad textilu a podobných záležitostí. Byl propagátorem mimo jiné nekouření, abstinence, nudismu a poměrně zajímavých myšlenek. Napsal dva eseje, velmi zajímavé, budu ještě zmiňovat samozřejmě hnutí pacifistů, které s tím vším souviselo z lidí, kteří byli vegetariány, jakým způsobem se najednou postavit k problematice válek a vojenské služby a podobných záležitostí. On přesto, že byl polním maršálem původně, přesto, že chtěl být od malička malířem, ale rodiče ho už asi v 7 letech poslali na vojenskou akademii, takže neměl příliš volby, než potom odejít do důchodu předčasného a tam se začít věnovat svým záležitostem od malby po to vegetariánství, tak napsal dva zajímavé eseje, které se našly v jeho pozůstalosti, patrně měl o nich nějakou přednášku, které se jmenují o zrušení válek a manželství. Pointa byla poměrně jednoduchá, je to hodně zajímavé čtení. Shrnuje v tom všechno to zlo světa, vyplývá z některých záležitostí, mimo jiné z válek, a doporučuje tam, že pokud teda někdo burcuje k válce, pokud se chce věnovat bojům a pokud třeba ty státy mezi sebou takhle soupeří, takže prostě mají vybrat ty hlavní představitele, které v tom propagují, a ty si to mají rozdat a netáhat do toho vojsko, armádu a spoustu jiných lidí, a kdo vyhraje, tak se to vyřeší, vyřešeno, záležitost. Pokud někdo bude, čili ti hlavní prostě někde půjdou bojovat, rozdají si to, kdo vyhraje. U propagace toho, pokud i přesto by to neodradili ty ostatní, tak tam doporučuje, že by měli být milosrdně utraceni, protože to samozřejmě jak narušuje ty společenský jevy další. U toho manželství je ta pointa velice podobná, že by si to měli rozdát a nemuseli by to řešit těma věcma okolo toho, takže je to poměrně zajímavé čtení. Výsledek v podstatě podobný, nicméně k praktické aplikaci příliš nedošlo tehdy. Bylo to příliš buřičské. Dokonce mu zakázali přednášet v pražském spolku dam. Měl feministickou přednášku o tom, že místo věnování se tomu, jestli směřovat k vídeňské módě nebo pařížské módě, by měly řešit zásadnější otázky společenských záležitostí. A dámám se to nelíbilo, přestože to byl jinak velice pokrokový spolek za ženská práva, ale tu módu si tehdy ještě nechtěli nechat sebrat. Tady je ukázka titulního listu té jeho propagace vegetariánství, knihy o vegetarismu z roku 1884, kde využil tady takové pěkné ustanovení o anti-copyrightu, že patisk je velevítaný kvůli valnému rozšíření spásonosného obsahu. Knížku si můžete přečíst, ten anti-copyright jsme využili, takže jsme to vydali znova. Rozhodně zajímavá osobnost, když si to přečtete i třeba v té knižce nebo tom shrnutí, tak je to poměrně pokrokové a vidíte tam, že v podstatě v některých obdobích vždycky i to vegetariánské hnutí, ty některé jiné společenské směry šly jako hodně nahoru a pak se to tak nějak třeba vytratilo nebo zastavilo, pak zase se to znova po určitém období po 20, po 30 letech zpropagovalo a dneska se spousta toho objevuje jako těžká zásadní novinka a ono to tak vůbec není. Často se to předhazuje takže vegetariánům, že to tady někdy vzniklo v 90. letech, jako nově přišlo to s těma podivnýma duchařskýma směrama, s jógou a s Indií a s těma záležitostmi. No pak se kouknete na staré fotky z Prahy nebo z Brna a tam vidíte vegetariánský obchody, že v 19. století, takže to trošku narušuje tuhletu myšlenku, že to je blbost. Samozřejmě byl tady poměrně velký výpadek, jak druhou světovou válkou, tak především potom po válečním období, kdy se znárodňovaly ty podniky, rušily se spolky, čili logicky ani ne nějakým vyloženě úmyslem, že by to bylo vyloženě zaměřené proti vegetariánství, ale tím, že se narušila ta spolková činnost a narušilo se to volné podnikání, tak se ty věci postupně vytrácely. Navíc tam byl určitý i těma tehdejšíma vegetariánama hodnocený
propad způsobený tou válkou, kdy ta obecná populace to brala jako tak, dobře, tak teď jsme několik let museli kupovat věci na lístky, jídlo v podstatě nebylo, tak proč bychom se teďka měli nějakým způsobem omezovat. Úplně se to z toho vytratilo, navíc to dobové nadšení, že všechno samozřejmě teďka už po válce bude lepší, zastínilo některé ty další otázky, které se začaly objevovat. Zvířecí velkochovy, ty tehdy v podstatě nebyly, takže pokud bychom to porovnávali v těle zážitostech, tak i tehdejší míra konzumace masa 20-30 kg ročně oproti dnešním 100. Jo, ty dopady i na ty zvířata a na tu ochranu byly podstatně někde jinde. Na druhou stranu ten standard té ochrany zvířat byl poměrně na slušné úrovni, nebylo to nějaké jako hrozné a takové ty výrazné excesy se poměrně často propíraly tiskem, což je poměrně dobře. Bylo to asi víc vidět než dnes a tím, že nebyly ty velkochovy, ty zvířata někde zavřený, tak to byly spíš nárazový ojedinělý jevy, než to, co se potom dělo potom, že narvete 120 tisíc slepic do jedné haly a podobně, no tam už samozřejmě nad tím nikdo kontrolu nemá a nikdo se jim nemůže věnovat. Takže tím způsobem i ta propagace samozřejmě probíhala, bylo poměrně dost lidi, kteří se tomu věnovali i přes tu ochranu zvířat. Někteří z nich zakládali spolky na ochranu zvířat, což je taky poměrně zajímavé téma. Docela často v tisku s velkými ohlasy probíhaly tehdy kongresy na ochranu zvířat, především proti těm pokusům na zvířatech, to bylo poměrně časté. Jezdili tam i zástupci z Čech, byly mezinárodní kongresy a to hnutí vyvíjelo poměrně velký tlak. Takže některé ty záležitosti vyloženě pokusů v takovém tom slova smyslu, pokusíme se udělat něco a co to zvíře udělá. Jo? Tady mu kousek přeřízneme, tady mu dáme nějakou trubičku a co to bude dělat. Jo? Takové to objevování přiblble, které v podstatě k ničemu tehdy úplně nevedlo, tak bylo poměrně častým terčem toho antivivisekčního hnutí. Salomon z Friedbergu, Mírohorský, byl právě velkým propagátorem boje proti vivisekci, takže vydal i brožuru proti vivisekci zase s poměrně moderníma názorama a hodně zajímavou k přečtení. Není problém asi si to i potom přečíst. Staneme se trošku do jiné oblasti propagace. Měli jste tady přednášku o sportu. Emerich Rath byl prakticky asi náš nejvýznamnější sportovec první poloviny 20. století. A zase to ukazuje takové to zapomínání, mazání té historie, protože dneska ho zná málo kdo, byť už zase se objevuje v různých článcích a v různých souvislostech. On v podstatě vyhrával po celé Evropě závody ve strašně širokém spektru sportu. On byl mistr Německa v boxu, v Praze vítězil v vodáckých závodech na kánoích a na lodích, v běhu byl vytrvalostní sportovec, takže to, co dneska jako jsou v podstatě jednostranně zaměřený, kromě nějakých 10 bojařů a podobně, tak on měl strašně široký záběr, včetně zimních sportů a podobně. A propagoval to vegetariánství přes ten sport. Vždycky, když vyhrál a těch vítězství měl stovky, to bylo nezajímavé, tak pak dával rozhovory novinářům, tam jim říkal důvody, proč vyhrál, že to protože je v podstatě tehdy veganem, ale on tomu říkal vegetariánem a proč by ti lidi to měli jíst a tak. A bylo to zajímavé, protože on třeba se účastnil takových pochodových vytrvalostních závodů v chůzi, třeba na 50, na 60, na 100 kilometrů, které se tehdy děli často pod záštitou armády, protože chtěli zjistit, co ještě všechno ty vojáci snesou. Takže oni měli na zádech zátěž v podobě nějaké velké polní a ekvivalentu váhy třeba pušky a závodili na těch 50 kilometrů. Samozřejmě z nich 3/4 odpadlo poměrně brzo na začátku, protože nebyli tehdy sportovně zdatní a jemu se v tom jednom závodě podařilo to dokončit snad asi o 2 hodiny dřív, než je běžná doba přesunu těch nejrychlejších vojáků. Takže to vzbudilo obrovský zájem a dopad toho vegetariánství byl v tom, že německé ministerstvo války se tehdy začalo dosti vážně zabývat tím, jestli nezařadit vegetariánskou stravu do výživy vojska. Na což samozřejmě brzy narazili v tom, že by to způsobilo vzpouru, odpor a neschopnost boje, protože by to nefungovalo. Ale řešili to i na jedné konferenci, že by to ze zdravotního hlediska bylo velice dobře využitelné. On se tomu sportu věnoval opravdu, opravdu naprosto a zároveň byl dost zajímavý v tom, že se věnoval takovým těmi společenským otázkám v době nacismu, protože měl poměrně rozsáhlý obchod se sportovním zbožím a měl tam zaměstnance, který byl žid a navíc ještě homosexuál, což byla to zcela jistá jízdenka jednosměrná do některých speciálních zařízení a schoval ho tam ve skladu, pak ho schovával u sebe doma, za což by ho samozřejmě zastřelili, nebo poslali by ho taky tam. A
přesto to udělal, protože to byl kolega. Potom po válce ještě navíc tím, že ten Žid a homosexuál byl zároveň původem Němec, tak byl téměř linčován po květnové revoluci a měl být odsouzen a pomohl mu emigrovat do Švédska, myslím. V té době byl zatčen za nějaké jiné záležitosti, strávil asi 4 měsíce ve vazbě, kde samozřejmě dostával dodržky tehdy, to byl takový běžný standard, ombudsman tehdy nefungoval, takže nějaké složité záležitosti vyšetřování nebyly. Nicméně samozřejmě tohle to neprozradil, ne, že by se ho na to úplně ptali, a samozřejmě by to mohlo být pro něho třeba propustka a podobně, ale neudělal to. Z vězení se potom dostal a podruhé se dostal do vězení v 50. letech, kdy mu zabavili obchod a nakonec byl ještě obviněn z propagace západního stylu života. Takže šel do vyšetřovací vazby. V záznamech z té vyšetřovací vazby mám protokol, kde je zapsáno, že i přes několika týdení tvrdý výslech stále zapírá, že by něco dělal, což byla pravda, proč by neměl zapírat, že něco dělal, když to nedělal. Takže dostával do držky znova, to už mu bylo tehdy 70, ale jako bývalý boxer a sportovec to snášel velice dobře, takže pak, když odešel z vězení, tak stále ještě se věnoval sportu a byl to tehdy jeden z nejstarších závodníků, třeba na závodě Praha-Běchovice. Taky zajímavé přečíst, když si ho budete někde googlovat, tak těch článků v poslední době vyšlo poměrně dost, jsou dost obsáhlé a je to hodně, hodně pěkné čtení a to vegetariánství je tam většinou taky podstatná část toho článku a zmiňování. V podstatě tehdejší představa o vegetariánech byla dost podobná jako dnešní v některé části populace, že jsou taky ty vyhublí, nepraktičtí lidi, kteří prostě ten sport dělat nemůžou, což se samozřejmě tady na Vegan Festu snaží různé příspěvky vyloučit a on tehdy byl jedním z těch, co to tímhle způsobem propagoval. Mimo jiné byl modelem pro tehdejší kulturistické příručky, což je docela zajímavé, dokonce vyhrál nějakou soutěž krásy v Berlíně ohledně sportovního mužského těla. Věnoval se tomu opravdu velice intenzivně a ten sport byl pro ně opravdu maximum a to vegetariánství vždycky zmiňoval. Podíváme se dál. Možná jste někdy v tisku zaznamenali Přemysla Pitra, to byl humanista, který je známý dneska hlavně díky tomu, že zachránil během války a po válce hlavně hodně židovských, německých a českých dětí z různých koncentračních táborů a zařízení. Tím v podstatě dnes, když se někde o něm mluví, tak je známý. Ale on byl známý ještě 30 let předtím jako propagátor pacifismu, což samozřejmě s tím souvisí, a velký propagátor vegetariánství, jeden z takových hybatelů v těch 30. letech, kdy založil nebo spolu zakládal vegetářský klub a vydával časopis, který se věnoval vegetariánským otázkám. Byl takovým zárputilým propagátorem, jezdil na kongresy české i zahraniční, hodně zajímavě o tom psal a je to takový ten představitel toho pacifistického hnutí. On byl dvakrát ve vězení, podobně jako Emerich Rath, a v podstatě za to, že organizoval kongres pacifistů proti vojenské službě. Jedno z těch zatčení bylo poměrně bizarní, protože ho neměli za co zavřít a nakonec ho zavřeli za to, že při domovní prohlídce v koši našli koncept projevu na pacifistický kongres, který se ovšem nekonal. Což je takové, no, za to ho zavřeli. Jednou za intervenci Alberta Einsteina dostal prezidentskou milost, po druhé se k tomu Masaryk vyjádřil, že tomu anarchistovi Pitrovi už tu milost dávat nebude, takže si to odseděl celé. Nicméně je to takový zajímavý vztah toho, jak se vegetarián postaví k tomu, že by někdo měl jít válčit. No, nechci zabíjet zvířata, tak prostřílím ty lidi, nebo ne? No, to je takový zajímavý. Takže samozřejmě v té pozici těch lidí bylo poměrně hodně, tím, že to vegetariánské hnutí bylo hodně silné, tak se objevovali buď v té pozici těch odpíračů vojenské služby, což byl i případ během první světové války Pitra, kdy byl několikrát kvůli tomu popotahován, dvakrát byl odsouzen k trestu smrti. Jednou už měl být ráno popravený, ale tím, že proběhla ofenzíva z druhé strany fronty, tak to bylo odložené, v druhém případě dostal milost, což je poměrně zajímavé, že se mu podařilo z toho tímhle způsobem dostat. Tak těch lidí z tohoto stylu bylo víc, takže někteří z nich odmítali sloužit v uniformě, řekli, že jo, tak prostě tam budu. Třeba lékař a vegetarián doktor Ctibor Bezděk, ten prostě byl lodním lékařem rakouské armády za první světové války na bitevní lodi
ale řekl, že prostě uniformu nosit nebude, protože je lékař, takže chodí v bílém plášti. Nikdo proti tomu nějak výrazně neprotestoval, protože lékaře potřebovali. Nebylo to úplně tak neobvyklé. Jiný propagátor, doktor Alexander Batěk, ten zase odmítal uniformu s výložkama, odmítal nosit důstojnickou šavli, na kterou měl tehdy nárok, a také to fungovalo. Někteří samozřejmě byli v roli vyloženě odpíračů, což bylo tehdy poměrně problematické, pokud už by se dostali na frontu, tak by je za to zastřelili. Ale vesměs se některým z nich dařilo poměrně zajímavě z toho dostat a bylo to poměrně takovou akční otázkou, jakým způsobem se k těmhle lidem stavět. V některých případech jim vycházeli za té první světové války vstříč, že je prostě dávali do toho týlového zázemí, aby nepřišli o tu pracovní sílu. Týkalo se to třeba adventistů nebo jehovistů, který tu vojenskou službu odmítají z principu, ale neberou to v tom smyslu, že by to byla nějaká vlastizrada nebo že by to byla dezerce a podobně, ale řeknou to na rovinu hnedka ve chvíli, kdy se jich to týká. Takže tím způsobem se s tím museli ten systém nějak vypořádat. Takže tam to bylo z toho hlediska toho pacifismu a samozřejmě řešil i záležitosti vegetariánství a veganství a v tom časopise těch článků vyšlo poměrně hodně a časopis vycházel hodně dlouho, on potom emigroval po druhé světové válce a stále vydával ten časopis z emigrace, chodilo to sem a ty vegetariánský témata tam byly pořád, byl vegetariánem až do smrti. Teď trošku zabočíme do literatury a do filozofie. Anna Pamorová je známa fakticky většinou jenom jako dopisová přítelkyně básníka Otokara Březiny, ale když si o ní něco přečtete většího, tak najednou zjistíte, že to byla velká propagátorka vegetariánství, velká propagátorka ochrany zvířat, dokonce jedna ze zakladatelek prvního spolku na ochranu zvířat, vůbec, který tady vznikl. Hodně akční feministka, zaměřená i na takovou tu přírodní část toho feminismu, na soběstačnost výraznou, ona bydlela na samotě, v podstatě samozásobitelsky, věnoval se jenom tomu psaní s poměrně širokým okruhem lidí z celé Evropy i světa a propagovala ty svoje myšlenky v tisku, napsala zajímavé články proti vivisekci a podobně. A mimo jiné měla velice zajímavou diskuzi někdy ve 20. letech právě s dříve zmiňovaným Přemyslem Pitrem, která se týkala veganství. Ty v podstatě narážely na ty hlubší otázky toho a on argumentoval tím, že to není úplně praktická záležitost, že prostě některé ty věci tam pořád tak nějak jako haprují, kůže, takové ty materiály, co tehdy nešly nahradit a podobně. A ona to brala do důsledku a říkala, že proč by to jako nešlo, že co kdyby ten člověk to úplně vyloučil, že teď je to možná předmětem posměchu, ale že to je samozřejmě možné řešit. Že je to v podstatě zastavení jenom na půli cesty, protože pokud se zříkáme masa zvířat, proč se neřeknou rovnou i kůže, srsti, vlny a kožešin a těch podobných záležitostí dalších. Je to tam dost pečlivě podrobně rozebrané. Mělo to i velký ohlas mezi čtenáři a bylo to brané samozřejmě jako tehdejší značné rebelství, ale nebylo to úplně neosamocený názor. Najdete to už v tom příspěvku od Salomona z Freebergu Mírohorského z roku 1884, kdy se věnuje právě tomu, že ti standardní vegetariáni jsou v podstatě vegani a zdůvodňuje, proč nejedí mléko, proč nejedí vejce a proč nejedí med a podobně. Nic nemoderního, atypického. Podíváme se, kolik máme ještě času, aby nás pak nevyháněli kvůli další přednášce, ale máme ještě dostatek. Takže se ještě podíváme na takové různé zajímavosti z dobového tisku, které se objevovaly. Vítězem v soutěži z nejzručnějších číšníků dobových se stal číšník z vegetariánské restaurace. Jak jsem říkal předtím, měli poměrně vysokou úroveň, oni si tam hodně vybírali lidi, aby jim tam nehulili v práci a aby se chovali slušně, aby nebrali to spropitné, které brali jako, že to je úplatek k tomu osazenstvu a že to není, takže to není nic nenormálního. A ta úroveň byla výrazně vyšší než těch běžných dobrých restaurací, protože se snažili držet kroky s těmi výživovými směry i s nějakou větší kvalitou těch jídel, než jenom navařit něco jako ve větší množství a pak to těm lidem prodat, který to tam snědí. Trošku se u toho přiopijou a můžou jít domů. Pak se objevily samozřejmě různé posměšné články, takže najdete třeba tady v roce 1938 článek, který se jmenuje Vegetariánská kořist a popisuje, že v Pardubicích oznámil zahradník, že mu někdo odnesl z zahrady 25 kop kapustových sazenic a 10 kop sazenic salátových za škodu několik set korun. Zřejmě podezřelí byli místní vegetariáni.
Tenhle ten styl samozřejmě se objevuje v nesčetných variacích v dobových humoristických časopisech. Mám na to speciálně zvlášť přednášku, na kterou asi teďka by nebyl čas, ale ta se zabývá přímo kreslenými vtipy o vegetariánech někdy od roku 1820 do 40. let. A tam přesně to ukazuje všechna ta kliše, která si lidé myslí o vegetariánech, co všechno musí jíst, nebo naopak, co nejedí a z jakého důvodu to dělají, že většina z nich to stejně těm masožrutům závidí, že si to odpírá, ale pořád by si to maso jako dala a podobně. Je to poměrně vtipné a těch článků v tom dobovém tisku najdete spoustu. Tady je takovej zvláštnější článek, který už ukazuje to, co jsem naznačoval, ten vztah toho vegetariánství a toho, že Hitler propagoval, respektive jeho okruh kolem něj propagoval, že je vegetarián. Logicky samozřejmě, protože v té tehdejší době Gandhi byl vegetarián, spousta dalších osobností, tak to by bylo, aby vůdce vegetarián nebyl. On do toho úplně nezapadal některýma těma jídlama, který jedl. Ale tady dole vidíte článek, který píše o tom, že ředitel časopisu Vegetarische Warte píše, že revoluce ze 30. ledna neznamená pouze vznik třetí říše, ale musí znamenat i vznik třetí vegetářské říše, neboť Hitler je prvým německým kancléřem, jenž je i vegetariánem abstinentem. V otevřeném dopise vyzývá pak Wolf Hitlera, aby zachránil zcela německý národ a nařídil prohibici masa. V tehdejší době se toho chytla spousta lidí, říkali si, no tak to je jasný, tak je vegetarián, ten vztah k ochraně zvířat tam je taky, to je jasný, oni to propagovali, že přece nikdo nebude týrat zvířata, to přece nemohou být špatní lidé. Takže třeba to německé vegetariánské hnutí si zpočátku s nimi velice zadalo a naběhlo. Rakouské, jak by jsme právě třeba zmiňovaný Přemysl Peter, když viděl vzestup těch nacistů, tak si udělal takovou studijní cestu do Německa a do Rakouska a zjistil, že ta propagace je tam rozjetá v ukrutném stylu, že tomu věří strašné množství lidí. Odhaloval v článcích tehdejších podstatu toho nacismu a říkal, hele, ne, tohle to si dejte pozor, to prostě tak jako pěkně vypadá, ale to nemusí dopadnout dobře. Poslouchejte i to, co říkají dalšího. Tady sice říkají, že zakážou vivisekci, což v podstatě se i stalo, na zvířatech. Že jo? Ale už vám neřekli tu druhou větu. Na kom to teď, pane vedoucí, budeme zkoušet, když nemáme ty zvířata? No tak to zkuste na lidech, že jo? Jsme řekli, že zakážeme na zvířatech. Jo? A tímhle tím stylem to jelo. I ty tehdejší duchovní směry na to naletěli. Adventisti to propagovali ve svých časopisech, je to skvělý, že Hitler je nekuřák a že se tam hodně dělá vegetariánská nekuřácká propaganda. Mazdaznanské hnutí, taky takový filozofický paskvil, vyvěsil ve svých svatyních svastiky, protože samozřejmě, když potom začalo přituhovat a začaly se zakazovat ty spolky, zcela logicky potom utnuli samozřejmě tu spolkovou činnost, tak si myslí, že se nějakým tím způsobem tomu podaří přiblížit. Takže tímhle tím způsobem si tak jako tančili mezi těmi vejci a mysleli si, že to nějakým způsobem bude fungovat. Sudetoněmecké vegetariánské sdružení u nás, zdravotně zaměřené, vydávající časopis s propagací přírodního životního stylu a podobně, se v té době zbavil svého předsedy, protože byl Žid, zvolili si předsedu nového a už to bylo rozjeté přesně tímhletím způsobem. Takže sice se nedá říct, že by Hitler byl vegetarián, ale ta tehdejší propagace fungovala, těm lidem se to líbilo, bylo to velice, velice lákavé, lakovalo se to na růžovo, spousta lidí tomu uvěřila, pak se velice těžce zklamal a pak teprve začal nastávat takový ten odklon od toho, kdy to těm lidem začalo docházet. Tu podstatu toho špatného, které v tom je a toho, co v podstatě, když to hlásá někdo, kdo tvrdí, že se bude starat o ochranu zvířat a o vegetariánství, že to ještě nemusí znamenat, že ten člověk je jako v jádru dobrý a že to bude fungovat a že přece jenom ten systém definuje i něco trošku jiného, než tyhle ty líbivé body, ty samozřejmě si vytvoří každý. Spousta lidí na to tehdy naletěla, spousta lidí to obhajovala, že samozřejmě ty excesy, no tak dobře, tak mají prostě nějakou ochranou službu a ta občas někoho zmlátí, ale v zásadě to myslí dobře, staví dálnice, dělají pracovní místa, jo, to nesmíte brát takhle, to dělají ty extrémisti, jo, ten takový ten přístup, to jsou ty radikální nacisti, ale ty v zásadě dobří, co se řídí tohle, ty jsou v pohodě. V dnešní době přirovnat to k něčemu, řekněme, taková ta obhajoba islámu, kdy ta podstata toho původního zakladatele válečníka se vztahem k právům žen, které tam trvají do dneška, k menšinám a podobně, je v podstatě, řekněme, na nějaké podobné fašistické úrovni. Jaký asi budou mít vztah k ženám, pokud si svou manželku vzal v jejich 6 letech a ojel jí v jejich 8 letech.
když vycházíte z toho, že všechno, co prorok udělal, je v pořádku, tak asi to nebude úplně dobré. No, oni podobně skočili na ten nacismus a na fašismus, když to vezmeme z hlediska italského fašismu, tam taky byly snahy propagovat Mussoliniho jako propagátora zdravého životního stylu. Tomu to tolik lidí nevěřilo, ale ta snaha tam byla. Samozřejmě ta reforma celospolečenská tam probíhala, takže zadali si poměrně dost. Za války jsem našel takovou zajímavost. Samozřejmě spolky byly zakázané, vegetariánské restaurace obvykle fungovaly, ale ty spolky se tam združovat nemohly, takže třeba v Čechách tím, že byla činnost zakázaná už za druhé republiky, ne až za okupace, ale už za druhé republiky, takže se omezovala spolková činnost, protože samozřejmě jakýkoliv spolek je podezřelý, že by mohl ještě nějaké myšlenky svobodomyslné propagovat a nemají prostě pod kontrolou, všechno je potřeba stačit pod ten stát, tak ta činnost probíhala v podstatě maskovaně pod abstinentním svazem, který tehdy fungovat mohl. A nikomu to nevadilo. Nicméně v roce 1942 se objevilo, nevím z jakého důvodu, ještě se na to chci trošku podívat, jak to vůbec celé vzniklo, že bylo možné měnit potravinové lístky na vegetariánské potravinové lístky. Spotřebitelé, kteří žijí trvale vegetariánsky, mohou žádati od 38. zásobovacího údobí od 3. srpna 42 u obce o výměnu svých lístků na maso 2A, popřípadně 2B, za lístek na mléko 16A. Přitom nutno předložit lístek pro domácnost. K prvé výměně musí být návrh podat písemně. K výměně vyplní vegetarián kmenovou část lístku na maso, připojí označení vegetarián a celý lístek na maso odevzdá obci. Následně dostane jiné lístky, na které poznamená obec písmena veg. Je to zajímavé, v Británii fungovalo v podstatě to samé, vegetariáni si vymohli speciální přídělový systém, za Rakouska a Uherska tlačili na ty zásobovací komise, aby vegetariáni měli nějaké jiné složení přídělových lístků, protože už tehdy fungoval přídělový systém, nevím, jak to bylo v Německu, ale ve Švýcarsku třeba, které sice stálo mimo tu válku, ale samozřejmě se zásobováním byl problém, tak měli taky speciální vegetariánské lísty. V té Británii to bylo poměrně populární a údajně velice stoupl zájem o to propagovat se vegetariánem, protože z nějakého důvodu tam byly ty příděly lepší. Takže to pak probíhalo tak, že rodiče odebírali normální lístky a všechny děti přihlásili, že jsou vegetariáni, aby si trošičku zvýšili ten přídělový systém. Takže ta Británie to měla poměrně zajímavé. Tohle to jsem narazil nedávno. Věděl jsem od pamětníků, že se ty lístky měnily, jakože s nima vegetariáni mohli poměrně dobře obchodovat a měnit, protože to maso bylo samozřejmě žádané, stejně tak jako lístek na cigarety, který jste dostával od 16 let. Čili každý dospělý od 16 let měl cigaretové nebo tabákové lístky a to bylo velice dobře prodejné, případně vyměnitelné, takže vegetariáni to samozřejmě směňovali a bylo možné to nějakým způsobem řešit, ale tady jsem zjistil, že bylo možné i rovnou požádat, označit se za vegetariána a obec potom vám vydávala jiné lístky. Teď vám ukážu také legračnější záležitosti toho, co všechno vegetariánství mohlo způsobit. Arcivévoda Leopold Ferdinand se údajně rozvedl se svojí manželkou, protože choť se oddala exotickému způsobu života a že je výstřední vegetariánkou a že také zanedbává povinné ohledy, pokud se týče úpravy zevnějšku, čistoty a podobně. Čili extremistka jako vyšitá. Zdá se však, že příčiny jsou ještě jiné. A teď je tam popisované, že to je jen taková záminka, protože paní je zaopatřená, není tam asi důvod, a že zřejmě nikdy se tam nezmiňovalo, že byla vegetariánka, ale bylo to využito, jako že se zbláznila, že prostě se zdala na vegetariánství a na zdravý životní styl je magor a tím pádem je možné se rozvést. Což samozřejmě tehdy byl velký problém, museli jste žádat papeže o dispens, že se můžete rozvést, což je poměrně značná komplikace. Když vám řekne, že ne, tak se nerozvedete. Tady máme hned takovou zajímavou záležitost, tady dokonce vegetariánství vedlo k vraždě. To je z roku 1937 článek. New Yorkská policie zatkla 38-letého hudebníka bez zaměstnání Josefa Cortéze, který zavraždil svou manželku, protože byla vegetariánkou a nedovolovala mu a jeho čtyřem dětem jíst maso. Při prvním výslechu vrah prohlásil: děti i já byli jsme již celý nemocní ze samého hlávkového salátu, mrkve, řepy a brambor. Den co den, prosím vás, mé protesty vůbec neposlouchala. A tak jsem ji odpravil. Pozor na to. Především ve smíšeném svazku může být vegetariánství značným rizikem. Nepřeháněte to se saláty, řepou a bramborem, protože byste se mohli stát obětí trestného činu. Bude to u vás potom v novinách, večer na Nově, tam se to všichni dozvědí a zjistíte, že příčinou té smrti bylo samozřejmě vegetariánství. To pak takhle dopadne. Jak jsem zmiňoval,
často se to objevuje opravdu vyloženě v bizarních, posměšných záležitostech, takže není divu, že v podstatě jedna z prvních zmínek v českém tisku o vegetariánech je takovýhle legrační vtip, jakože vegetariáni jsou ty housenky, co ožírají to zelí. To z roku 1875. Samozřejmě se tomu věnovaly dobové články, které se to snažily nějakým způsobem zesměšnit. Ti vegetariáni z těch vegetariánských spolků zase argumentovali opačně, různě na to i třeba reagovali do těch novin, takže se to tak postupně ustálilo do docela příměří, řekněme, že se ve chvíli, kdy se objevil nějaký jako hodně proti tomu, často se to pak objevilo ve 20. ve 30. letech, kdy hodně o tom psali lékaři, jenomže to vegetariánské hnutí mělo proti vegetariánství, a to vegetariánské hnutí mělo těch lékařů také poměrně dost, takže ve chvíli, kdy se takový článek objevil, tak to fungovalo podobně jako dneska, jo, v takovém tom nátlaku, bum, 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 poslat tam 3 další články jako reakci do redakce, vyžadovat případně i soudně nějakou odpověď a podobně, a tím se to celé tak jako pěkně vyvážilo, takže když si to potom čtete, tak zjistíte, že třeba i těch lékařů, kteří se o to vegetariánství zajímali, bylo tehdy docela dost, i z těch různých zdravotních ohledů a podobně, protože pořád jim z toho vycházelo, že to je poměrně zdravý životní styl. Našel jsem ještě pěkný komiks o vegetariánovi, jak se jednoho dne pan šunečkář rozhodne být vegetariánem, aby se mohl vyléčit a začne cvičit a sportovat a vyrazí na trh. Je to tam pěkně popsané veršovaným způsobem. Jde okolo vinárny, ale tam nemůže jít, protože najednou je abstinentem, takže to nejde, takže trpí, se služkou se vydá na trh, začne říkat, co všechno má nakoupit, tam mu podle toho začne vařit, což je teda hrůza, vůbec mu to nechutná, neví, co s tím, na to vůbec jíst nechce. V noci na něj jdou mouchy a komáři, teď zjistí, že nemůže zabít, protože zabít se nesmí, takže to je hrůza. Pak k večeři zase zelenina byla, zapíjeli husím vínem, jako nealkoholickým. Máry řekl při ovoci s vodou, nikdy věřte, náhle nezahynem. Druhou noc vylezou štěnice, zase je nemůže zabít, takže se zbudí ráno celý pokousaný, je z toho hrůzou. Služka mu dává výpověď, že tohle to fakt jako ne, že u takovéhle domácnosti nebude. A on se nakonec rozhodne, že zase ne a že má koupit husu a víno a že už zase bude všechno v pořádku. Ukazuje to takový ten náhled na to, že to je v podstatě jenom takové odříkání si a že ve skutečnosti ti lidé stále potom asi touží a že k tomu nemají jiný důvod, než že jim takhle trošku hrábne a chtějí nějakým způsobem na sebe upozornit, ale ve skutečnosti těm masožroutům stále závidí a budou se k tomu jednoznačně vracet. Někde samozřejmě byly kritizované i ty etické záležitosti, bylo vysvětlováno, proč třeba ten postoj je špatně, ale to většinou ty argumenty příliš neobstojí. Ve chvíli, kdy si to přečtete, ty dobové věci, tak zjistíte, že ty argumenty jsou stejné jako doteďka. Důvod pro to být vegetariánem pro někoho, kdo se proto rozhodl z etických důvodů, z důvodu nezabíjení zvířat, je v podstatě 200, 500 tisíc let stejný. Tam žádná jiná jako záležitost v tom není. A ty argumenty proti tomu jsou vesměs poměrně dost chatrné. Zajímavé je to i u toho veganství tehdejšího, kdy to bylo poměrně jasně definováno, proč prostě ne to mlíko, proč ne ty vejce, proč to brát do důsledku tímhle tím způsobem, byť to tehdy bylo jako, řekněme, poměrně náročnější asi než dnes a bylo to samozřejmě bráno jako určitý extremismus a navíc dneska v tomhle tom máme tu sílu těch argumentů ještě podstatně větší, protože tím vznikem těch velkochovů a toho moderního průmyslového zpracování potravin, zvířat a vůbec celého toho koloběhu je to úplně ještě někde jinde postavený. V tomhle tom asi těžko můžete říct, že ne, tohle to vlastně tak nevadí, to je blbost, to si každý uvědomí. Maximálně z toho může dělat nějaké ústupky ve stylu bio a samozásobitelství a doma, tak samozřejmě to je trošku něco jiného. Ale tehdy ani tohle to nebylo, ale i v té době v podstatě jednoznačně říkali, proč by tímhle tím způsobem ty zvířata neměly být chovaný, protože ve chvíli, kdy ho máte jenom na mlíko, tak to stejně skončí tím, že potom skončí na maso. Že jo? To si samozřejmě uvědomovali, byť ten tlak toho průmyslu na to zpracování těch zvířat, na ty velkochovy a podobně, tam samozřejmě tehdy chyběl a nebyl. To je poměrně i takový značný důvod, proč vlastně veganství jako takové, nebo to slovo, nebo nějakým způsobem definované, nebylo definováno dřív, proč se to zmiňuje většinou jako striktní vegetariánství nebo důsledné vegetariánství a proč až někdy ve 40. letech se začne objevovat veganské hnutí jako takové vyloženě zaměřené na nekonzumaci a nespotřebování živočišných produktů a potravin.
Takže doufám, že jsem vám nějakým způsobem přiblížil nějakých pár zajímavostí z té historie. A pokud budete mít dotazy, tak určitě budu rád odpovídat. Jinak vám děkuji za pozornost. Pokud by vás zajímaly nějaké ty knížky, ať už k té historii, nebo ten hřbitov na talíři, jestli ještě nemáte, tak klidně u mě. A pokud byste se styděli na něco zeptat, byly tam různé zajímavé otázky a odpovědi, tak se můžete zeptat i po přednášce. Ale pokud máte dotazy, tak je určitě rád uvítám. Takže děkuji. Dotazy nejsou. Všechno jsem jim řekl, nebo se stydí. Zmínil jste masér, která je nějakou dobu byl vegetariánem. Možná jsem to úplně nepustil k tomu, proč od toho třeba nechtal. Já mám na to takový samostatný článek. Dotaz byl zmiňovaný Masaryk, proč nechal toho vegetariánství. On se o to zajímal několikrát na to narážel, ať už v té Vídni ještě někdy v 80. letech 19. století, kdy to samozřejmě byly tehdy jako zajímavé myšlenky, ale nepustil se do toho a teprve až potom ovlivněný Tolstým v tom, co uvádí Herben, se stal na určitou dobu vegetariánem. Herben to tam nějak úplně nekomentuje, ale potom v těch komentářích od toho lékaře Tolstého, když u něj byl podruhé, tak tam bylo právě zmiňováno to, že s ohledem na to okolí, že mu to přijde jako příliš složité a že je pro něj lepší jako střídmost jako taková, než ten vyhraněný jako životní styl, takže z tohohle toho důvodu. Jak samozřejmě on byl nakloněný různým jako tehdejším reformním myšlenkám a takovému tomu. Myslím, že to tam je i třeba z jeho takové té lidskoprávní činnosti a z těchto těch záležitostí ten člověk tomu určitým způsobem dospěje, jo? Že ty zvířata, to zabíjení, anebo i ten zdravý životní styl tehdy propagovaný tímhle způsobem je poměrně zajímavý a ti lidé, kteří nad tím přemýšlejí, se nějakým způsobem k tomu dopracovávají, což si myslím, že byl ten jeho případ. Tamhle dotaz. Vy jste předtím říkal, že jak přišlo to veganství, prostě ten termín, takže předtím byl nějaký striktní vegetariánství, to znamená, že oni vynechávali taky všechny živočichy, že tam neexistovali jako dneska takový ti lidi, co prostě hodně lidí začínají vegetariánství, že omezí maso a pak až postupně to tam nebylo. To bylo prostě jako veganství dneska. Ne, to dotaz byl na veganství tehdejší, že to bylo označované jako striktní vegetariánství. Ano, veganství jako takové nebylo slovně označeno tak jako dneska, ale v podstatě to bylo velice podobné. Spousta těch vegetariánů byli takzvanými striktními nebo přísnými vegetariány, byli v podstatě vegany. Jak kdo se k tomu dopracoval, jestli postupně přes vegetariánství nebo do toho skočil jako rovnýma nohama přímo do striktního vegetariánství, tak to bylo u každého případu, jako je to dnes, to bylo velice podobné, ale zajímavé bylo, že právě už i tehdy ty diskuze nad tím byly a že těch veganů bylo tehdy taky poměrně dost, reagovala i na ta nabídka těch vegetariánských restaurací a i těch obchodů a těch vegetariánských kuchařek, tam když si čtete ty recepty, tak v podstatě z velké části jsou veganské. Ano, bylo to tam i z velice etického hlediska, samozřejmě část toho byla ze zdravotního, stejně jako dneska, a velká část byla tím etickým stylem z toho důvodu, že prostě pokud nechci zabíjet zvířata, tak nebudu konzumovat mlíko, protože tu krávu pošlou na ty jatka taky. Ten argument byl úplně stejný. Čas nemám. Takže jo, snažím se na ty články, když si to vygooglujete, tak na ně narazíte, nebo jsou tam ty videa z těch různých akcí, z těch přednášek. Poměrně dost těch článků jsem měl. Měl jsem i přednášky na jednom lékařském kongresu, kde to bylo zaměřené přímo na vegetariánské lékaře a na názory lékařů na vegetariánství mezi lety 1840 do roku 1940. Dá se to najít, ale ne, že bych na to měl zejména v poslední době příliš času. To bohužel. Ale dělám si poměrně velký archiv. Mám všechny vegetariánské kuchařky, všechny vegetariánské knihy tehdejší. Sbírka je v podstatě kompletní. Mám spoustu fotek, pohlednic vegetariánských restaurací. Myslím, že možná i kompletní archiv tehdejších časopisů dobových, takže si myslím, že až jednou chvilka na to bude, takže z toho něco bude většího. A jinak samozřejmě
ta knížka o Kafkovi třeba je v podstatě takový poměrně podrobný shrnutí toho jeho vegetariánství, takže spíš na ty jednotlivé osobnosti teďka to mám, no, rozpracovaný, anebo i ty články jsou na ně zaměřený, že se to věnuje, anebo přednáším i zvlášť ty jednotlivé osobnosti v různých združeních třeba, které se tomu věnují. Přednášel jsem právě ve společnosti Anny Pomrové, což je jedna moravská společnost, která propaguje odkaz té filozofky a feministky Anny Pomrové, takže tam jsem právě taky měl přednášku o vegetariánství. Vyšlo to v jejich věstníku. Jako dá se to najít, ale času je velice málo. Úplně nejvíc negativní bych jako neřekl, že by se to objevovalo. Myslím si, že z hlediska toho zdravotního někdy v těch 20. 30. letech, kdy do toho bušili hodně, protože samozřejmě ten vývoj té výživové nauky se jako výrazně posunul, tam byl zajímavý skok. Za první světové války se v těch výživových článcích a knížkách propaguje vegetariánství i veganství. I odborníci na výživu, tehdejší profesoři, například profesor Babák, má knihu, která se jmenuje Výživa rostlinami, a která je celá o tom, že veganská strava je naprosto v pořádku. No vyšlo to za první světové války, že jo? Takže požadavek byl, řekněte těm lidem nějak, aby nejedli to maso, protože máme problém dodávat ty krávy, když je musíme dodávat na frontu. Že jo? Takže z tohle důvodu. A pak o to větší byl ten skok v těch 20. a 30. letech, kdy už se to zase otočilo, když se řeklo, no tak teď už jako toho masa je dost, tak bychom taky měli trošku podpořit ten prodej. Takže tam asi v té době to bylo z toho třeba lékařského hlediska. Jinak to tam úplně negativní nebylo, spíš to bylo takové ty posměšné, no to se objeví vždycky, že jo, když někdo není zrovna jako nejchytřejší, tak jediný, co na to může reagovat, že se tomu bude smát, že jo, více či méně povedeně vtipkovat. Spíše tam i vidět takový ten ohlas opačný, ten propagační, jak se to objevuje v médiích jako v pozitivním smyslu, tak to určitě ten konec toho 19. století, období před první světovou válkou a potom zase, když se to už trošku vyváželo, tak ta 30. leta, kdy to vegetariánství tam najdete opravdu hodně často. A potom za druhé světové války, tam se začal, a stejně i za první světové války, tam se začal objevovat výzkum na zpracování soji, na pěstování soji v Rakousku-Uhersku nebo za války, takže samozřejmě to bylo využíváno taky jako takové, řekněme, vyzkoušené odvětví stravování, že prostě ti lidi nějak jako na to vyloženě nemřeli, nechřadli, nehubli, takže když je problém se zásobováním, tak se to dá nějakým tím způsobem zaměřit. Takže začaly se objevovat i různé náhražky samozřejmě obecně a i třeba právě ta soja se začala objevovat ve 40. letech anebo za první světové války jako zdroj bílkovin a potravin obecně. Už nic. Tam ještě? Jedna věc. Byly tam i nějaký vládní hnutí, třeba politický, jako tam máme Americe, Hnevej party, kterou oni jsou jedna prolegnici pro všechny živočišní věci a bylo tam něco takové podobného? No viděl jste to v tom článku z toho Německa. Třetí vegetářská říše. Podobně je tak, že to hodně jako na to lidi naletěli, ale no. Co jsem četl taky, že Hitler jenom tak říká, že je vegetarián, ale takže to nebylo. Jako myslíte nějaký větší politický tlak na to tak úplně ne, spíš si myslím jako řekněme silou těch argumentů, než by se za to zaměřovali jako nějakým tím tlakem. To ne, to si myslím, že ne. Ale to ještě pak dlouhou dobu potom ne a dodnes to si myslím tady úplně nefunguje. V té ochraně zvířat, jo, v tom vegetariánství a veganství, až ve chvíli, kdy se děje něco, že vám to vyloženě zasahuje do nějakých záležitostí, tak tam si myslím, že se potom tomu začnou ti lidi věnovat, ale jinak tolik ne. Bylo vegetariánství třeba u těch lékařů víc zastoupený v minulosti než teď? Nevím jak dneska, ale v určitou dobu ta propagace byla poměrně veliká. Takže se dá říct, že v podstatě i první dvě knížky, které vyšly úplně, jedna někdy v roce 1850, jedna v roce 1870 byly od lékařů. Ve 30. letech další kniha Vegetarism pro a proti vyšla od lékaře. Jo. Takže zaměřovali se na to dost často a myslím si, že rozhodně víc než u nás v 90. letech a v předchozím desetiletí. To asi jo.
Tak jo, tak děkuju. A ještě dotaz vzadu. To byly dva eseje s podobnou podstatou. No, to byla taková myšlenka shrnující jenom poměrně dlouhý článek do jedné věty. Ale ne, ne, smyslem samozřejmě bylo to, že oba ty jevy jsou určitým způsobem narušující společnost a že by se tím dalo velice snadno vypořádat. Tak. Byl dost extremista. Tak jo, děkuju. Přeju příjemný zbytek Veganfestu a doufám, že se uvidíme příští rok. Na shled. Pet.